Začneme. Takže čau, ahoj, zdravím vás u dalšího traktor vlogu. Dneska máme velikonoční pondělí a my každý pondělí vyhrnujeme s Alešem za úkol vyhrnout teletník, teleta, těch menších. Takže stejně, co pít se nemůže, je karanténa, všichni musí nosit roušky, lemtat nemůžem, pošetříme játra a něco vyděláme. Budu vozit teda s touhle mojí 6-2, s tímhle Grand Supreme, už to mám zapřažený. Takže na to vlítnem, tady máme ještě, jak vám mohu ukázat tady halu. Tady máme VTCčko písečnou, 2 roky starý, 22. Podvozek Grand Supreme starší s kontejnerovým předělaným, s kontejnerovou předělanou korbou. 7,7 ze tor nejlepší s lučníma smykama. Tady máme sběrák Pettinger Europrofi 5000, pardála 5,5 na prasata, stromácký mulčovač, obracáky Kuna Lelinu, Alešova 3,7, Deutsch Fahrka Eilishtu a tady už parkuje zemědělka koňský autobus. Tady máme minulý rok nový sečení. Piasta, s tím házíme potom tady areál. Tady jsme ještě házeli s tímhle malinkým rozmetadílkem sůl. Tady máme starý sečení. 165 kaši. Tvoj table. S podvozkem na kontejnery, protože hnůj dáváme do kontýšu a on to potom laňákem natahuje a odváží na kompost. A máme malinký kombajnek 3575, výměnný systém od ZDT, Mega, to je myslím, že 18, tady dosvítíme dál. Svítí jebko. Ten kejchlej náš Peugeot, tady máme Lemkena, Solitera 9 s rotačníma bránama. Škoda 180, zdar, nejlepší, to je mašina jako prase. Papáka, takzvanýho, tady máme Číňana, Massey Ferguson, 86-60. Tady Alešovo Tucano, to půjde pryč, to je ta 440. Tady Pettinger, 3 Europrofi, tady za toho kombajnka malýho máme lištičku. Schrnováš ta námhle Kuhn, s tím jezdí kolega, tady jezdím já s Pettingerem 651 Eurotopem. Tady bramborový kombajn od Grime. A tady nakladač testo něco, teď si nemůžu vzpomenout. Hlava děravá. Takže tady něco málo z našich strojů, už něco máme i venku. To vždycky na zimu takhle dáváme dovnitř, jak už jsem v jednom vlogu říkal, a pak se to zase stěhuje ven, protože v Humpolci, že jo, samozřejmě proslulej zlatou podkovou. Stej staví boxy pro hajtry. Nic, nažhavíme princeznu. Já, zojeme se. Dal jsem si sem konečně kobereček teda, vy jste neřekli, že jsem prasík. Tak. A na první dobrou. Tak, zvedneme si závaží. Tohle vypneme. Sem si dáme telefon, jestli natáčíme vůbec. Tak, cigaretky na 2 tahy, klíčky tam nechám, nechám být. Jinak konečně u nás to vypadá, že začíná pršet, možná tak po měsíci, zaseli jsme de facto už skoro všechno, peruška už tam je, řetkev tam je,
ječmínky tam jsou, ale ječmeny vylezly teda pěkně, ale ta řetkev tý se nějak moc nechce, no tak doufejme, že až zaprší, takže to půjde, no hlavně, aby nepřišel zase nějaký slejvák, to by nás asi fakt jeblo. A ještě jsem něco chtěl říct, ale to se nevím. Protože mi většinou, když zasejím něco, tak přijde slivák jako prase, všechno nám to se splaví, pak jsou tam koleje jak zmrt a musíme uklízet tady potom vesnice, což fakt člověka strašně baví. A tak budem doufat, že tak pršet nebude. Samozřejmě dneska, jak jsem říkal, už je pondělí velikonoční, zítra má být skok od 10-15 stupňů do minusu, že doufejme, že to zase pomrzne všechno. To je tomu počasí teď poslední dobou strašně jebe. Strašně. A hned na začátek pak si ukážem asi něco víc v teletníku. Ukážem vám, jak vyháníme telata, jak Aleš vyhernuje. Já odvoz nebudu natáčet asi, protože to bylo asi dlouhý. A pak vám ještě ukážem s telem. A Aleš vám tam poví něco víc, si myslím. A samozřejmě bych chtěl teďkom hned ze začátku poděkuju, když se ohře skokan. Ty vole, musím ještě natankovat. Jsem ti dá palivo. Poděkovat za sdílení East Slovakia Agriculture, AgroDavid 16, pak tam byl Štěvo 7, ten začal natáčet taky, myslím, že agrovlogy. Pak tam byl Daniel Gajdoš, ten začal taky natáčet. Ale tento má hodně speciální, natáčí vlastně, se specializují na zeleninu, pěstování zeleniny, což je hodně zajímavý a bude dělat taky postřiky stejně jako já, tak jsem zvědavej, jak v tom bude lítat, jak v tom budu tady lítat v normálním obilí a tak dále, ano, na to jsem fakt zvědavý, každopádně na něj taky mrkněte. A teď bych chtěl odpovědět na nějaký komenty hned ze začátku. A Stanislav V. mě tam psal, že dělá se stejnou napou, jen má 24 metrů ramena, no, já mám jenom 18. Sadlo 11, jestli se můžu zeptat, slyšel jsem o řepce, že ten pyrotroid, co se stříká, že traktorista má z toho hned průjem. Já tomu nevěřím, bylo to totiž proti Babišovi, ale jen tak se chci zeptat, a v podniku asi nemáte žádný nákladňák. Žádný nákladňák už nemáme, byla tady liaska. Místo toho je ten kontejnerák za tou kaší. A matesy tady byly, to už je pryč. A pyrotroid, ani nevím, co to pořádně je, ale ta obsluha by to musela vypít, aby z toho měla průjem, jinak to nechápu, takže vůbec. NGCZ, zdravím, narazil jsem na vás na příspěvku Špina 24HD na FB. Vaši tvorbu musím ještě zhlédnout. Velice mě zaujala informace o vrtání a tak dále, tak dále. Vrtání bude, myslím si, že Jenda to má v plánu. Kiko 23, zase super vlog. Děkujem. Špina 24HD, pěkný video. A ten názor ohledně těch, co o tom ví prd a řeší věci jako stádo ovcí, tak mám stejný názor. Bylo vás tam víc, takže ty lidi hrozný. LP by Zetorák, ahoj, opět skvělé video, díky moc. AgroDavid 16, dobrý vlog, jinak děkuju za zmínění ve vlogu. Žádný problém, my děkujeme. Znova sadlo 11. A ty si ještě říkal, že máš Forteru 95, co s ním děláte, docela by mě to zajímalo. Mám Zetora 95-40. A je na tom čelák, občas se s tím skládají balíky, používám to do míchače a když je něco s John Deerem, tak si ho půjčuju na nahrnování a třeba i odvoz. Video z toho ještě bude. A možná by Aleš ještě mohl mluvit hlasitěji, nešlo ho moc slyšet. A jak vy vůbec přihnojujete? Ve čtvrtém vlogu jezdil i práškovat, teď zase stříkáš. Děláte to i to, nebo mohl bys třeba vysvětlit, jak to děláte, pokud se můžu zeptat. A ještě mě zajímá, vy máte John Deere 7810. 7810 máme, je to teďkom už pod školou, je vyřazený ze statku a šlapou s ním školáci.
Jinak to tady děláme úplně normálně. Jezdí se s práškovačem, jezdí se i s postřikovačem. Z jara se nejvíc hází prášek, ty první měsíce únor, březen, a pak už se do toho zase jezdí s postřikovačem. Agronom asi ví, co tomu dát, jezdí v tom s letkem, s MPKčkem, DASou a tak dál. Štěpán Stařeček, Agrovideo, skvělý vlog, moc děkujem. Petr Bláža, 555, super video, takový lidi znám, až jsou to tečky z Prahy. Nádrž úplně v pohodě, děkujem moc. A Pražákům se asi nebudem vyjadřovat, je to fakt. Radim Vlch, já bych chtěl víc přejíždění v traktorech, anebo ježdění v traktorech značky Zetor. No, jelikož hlavně jezdím na John Deere, tak asi toho moc nebude, ale občas ta 95 tam bude. Míša Novotný, Zetorák, zdravím, moc pěkné video, díky. Lover Game, super traktor vlog, jaké máte traktory? Máme od Zetoru, máme značky Zetor, Tor nejlepší, John Deere, Kaše a Massey Ferguson, myslím. Pak tady je UNCčko a to už nejsou traktory, ta vypisovat, říkat to tady nebudu. David Kupan, paráda vlog, čo dodať, je to super, že tohle nás fakt žene dopředu, že se vám to líbí. A hlavně mě osobně se líbí reconnecting, teď úplně vidím, že to nebude fungovat. Mně osobně se líbí, že... Pojedem. Samozřejmě GoPročku jeblo. Nakonec se mě vyplo. Teď vezmem levákovi boby. Levákovo bobovo obutí. Zasnem, zavřem. Pojedem za tím Alešem. A... Zasnem. Budu to nějak tady teďkom prodlužovat. Co jsem chtěl, jsem řekl. Já asi se potom vozu při slaní. Teď bude natáčet Aleš, si myslím. Ještě bych mohl... Tankovat asi nebudu. Asi ne. Takže... Přejezdem vás zrušovat, ty vole. Zdržovat nebudu. Mě zase jí jebe. A... Já natankuju. Já to vypadá, že Alešovi nenastartovalo Merlo, to je mi líto. Ježišmarja, protože on zase nemá italskýho ďábla, má druhýho italskýho ďábla. Takže budeme muset nastartit Merlíka přes kábelíky. Jestli tam došáhnu, myslím, že asi ne. Pávy nám tady chodí pěkně. Mě spáchali harakiri. Takže se budeme muset takhle pěkně nadjet trošku. Začumíš, vole, startuj ti to, co, Aladin, vole. Tak mám trošku strčit. To je ty sto čepicí prášek otík, vole. Zase ukazuješ, mi to něco zbourám, vole. Stoprocentně něco zbourám, vole. Z čeho prohoukne, ať se lekne. Tak, se leknul. Snad to zvládne, snad tam sám napíchnu, já tam přece nepolezu. No ale to se takhle občas u toho Merla stane, no. Zapomene se vypnout bateriák nebo vyndat klíček ze spínačky a Merlo nechce chytit, no.
co teď? Chytneš, nechytneš, zadýmí se, nezadýmí se. Zadýmí se. Tak. Italská mrška nám chytla. Tak ono to vypadá, že tenhle vlog bude asi trošku delší. Jak se nám při svátečním pondělku nedaří. Spíš vůbec se nám nedaří. Asi znamení, že jsme se na to fakt měli vysrat. Nic, dojedeme ještě natankovat. Ukážu. Tady tankuje. A pak už teda pojedeme do těch Litochleb. Máme čerpačku. Tak. Dostanu zase daleko samozřejmě. Vezmeme čipík, musíme najít klíček, kam jsem zase našel tady. Se vezmeme na zubáky, na zubáky. Kurva, volant, tvoje hustej, vole. No tady máme jeden čip pod stroje. Máme čipík. To napíše, jaký to je stroj, dáme motohodiny 11706, dáme osobní čip. Můžeme tancovat. Alež vysmátej, vezme kleště. Můžeme prčet. Tohle merlo, nevím proč, prostě občas to nechce chytit, musíme to brát přes kable nebo to dávat na nabíječku. I když je vyplý bateriák, vyndáváme i klíče, který nám poradil jeden bývalý kolega, co tady dělal, chvilku to bylo dobrý. Je tam nová baterka, nový bateriák, všechno, ale furt, když to díl stojí, tak to nechce chytit. Nevíme proč, dělá to už ve finále od začátku. A ten kolega, co s tím jezdil dřív, tak nevyndával klíček. Když jsme začali vyndávat klíček, tak to bylo chvilku dobrý. A teď je to opět a znova, v finále to samý. Ale je to držák, merlo, nemůžeme na něj dopustit. Oproti tomu děči teda jako... Je to lepší. Je z toho pěkně vidět, děči má sice velkou kabinu, ale má to pokýnko boční tak divný, přes rameno moc není vidět, tady docela je pěkně i vidět čas. To od ječího, nevím, no, ten pohled je takovej divný z toho. To by se tankovalo. Zhojíme se, otáčíme, dobrý, co si to odložíme všechno, my jsme to neztratili, protože vím, že jsme ocásci. Tak, a my teď teda pojedeme do Litochleb a tam se vám ozvem a ukážem vám, jak tam válčíme. Takže čau, já vás tady zdravím. Dneska vyhrnujeme hnoju tela, tady máme teda starý kravín, ale máme tady telata, si sklopíme maják, ať ho neurazíme. Teda Ondra, jak vám už něco řekl, tak teď vyhrnuje s kolegou z živočišný telata, aby jsme nebrali taky. Takže na to stačí dva, já už začnu vyhrnovat. Jinak teda tady máme bejky, který už jsme teda vyhrnovali
To už jsme vám natáčeli minule. Takže tu máte bejky, teď vám ukážeme tady tu chorpičku telata. Jinak teda máme tady merlo, který nechtělo chytit. Baterka teda výjimečně držela, ale prostě nevím proč. Točilo to a nechtělo to chytit. Taky na to má nárok, že jo, 9700 hodin. Ale to nevadí. Nastartovali jsme to, chytlo to, takže můžeme jít vyhrnovat. Je tady teda jakoby hluboká podestýlka, ale vyhrnujeme to každý týden, aby ty telata byly v suchu a v čistu, protože se neosvědčila tady nějaká dlouhodobá podestýlka, protože se v tom držely ty bakterie, nějaký ty nemoci a ty telata přece jenom jsou na to takový háklivější. Takže jsme se domluvili, nebo jsme dostali za úkol každý pondělí to vyhrnout, takže děláme vždycky co nejvíc pro to, aby jsme to v pondělí vyhrnuli. Jo, tuhle jsme šli třeba už dřív na tu šestou, aby jsme tady byli hrnuli, že jsme měli moc práce za ten den nebo přes ten den, takže jsme to radši to, no, nevíme, co budeme dělat zítra. Dneska nám to trošku sprchlo, jestli ještě bude pršet, mají přijít nějaký bouřky hlásej, tak uvidíme, ale radši jsme šli teda dneska ve svátek. Že bychom to dělali kvůli penězům, ale kvůli tomu, aby ty telata tady byly v suchu, aby pak nebyl zbytečně nějaký problém. Problém, že ležíme doma a telata tady chcípou. Takže se snažíme udělat co nejvíc pro to, aby ty telata nechcípaly. Děláme co je v našich silách, no, vyhrneme to. Tady ty schůdky pak Ondra nebo já mu občas pomůžu. Musíme začistit. Ještě ukážeme něco ze slaní, jak tady steleme balíkama, takže Ondra si z nich nemůže rozříznout to, já ten balík pak rozklepu, ale to vám ukážeme potom. Teď vám teda tenhle hnůj, je to takový hodně slamnatý hnůj, takže kdo by si mohl říct, že plejtváme, ale musí to tak být, ať jsou ty telata pěkně v suchu, v čistu. Jak teda Ondra jezdí s tím John Deerem. Velkový nápad byl, že by mohl vzít i tu 95 toho Zetora, aby jsme vám ho ukázali, ale nakonec toho sešlo. To vám ukážeme až někdy jindy. Ať si ho pořádně prohlídnete. A já už budu doufat třeba, že v dalším vlogu, co vám budeme natáčet, že už by mohlo být větší. Když tomu moc nevěřím. Protože a poněvadž nějak pořád nejsou náhradní díly, no. Ale hold, prostě Itálie je zasažená koronou a bohužel nejsou díly a nikdo tam proto nechce dojet, no. Takže musíme počkat, můžeme být rádi, že teda máme tady to merlo, že ho tady nechali. Ale taky musíme doufat, že to merlo to vydrží, no. Přece jenom, že to dědeček. Tady problém s kabeláží, s elektrikou. Už v podstatě od samého začátku. Akorát teda na začátku se ta elektrika opravila, se to překlenovalo, spoustu kabelů. Takže bohužel už to začíná se kazit. Takže už ta elektrika začíná zase blbnout, ale zatím to jinak drží, no, tak uvidíme. Jestli nám to vydrží i dneska. Tak jestli vás můžu poprosit, napište nám do komentářů, jak u vás probíhá vyhrnování hnoje, jestli si to děláte jako traktoristi sami, anebo jestli vám tam pomáhají živočicháři. Jo, jestli si vyháníte dobytek sami, jestli to začišťujete sami, nebo jestli to dělají stájníci. Jo, docela mě to zajímalo, myslím si, že i Ondru to bude zajímat, protože tady občas tím takhle bojujeme. Dělali celý sami a pak nepřišli stájnici hotoví. Takže nám když tak napište, jak to probíhá u vás.
tady bylo tak 3 fůry. Možná 2. Není toho tolik, nikdy tady bývají 4. Ale když jsme to dělali minulý týden, jo, tak tady byly 3,5 fůry. Ale asi méně slali. Během toho týdne. No. Jinak já to teď nebudu nějak protahovat. Jste viděli vyhrnování a já vám se zase za chvilku ukážu ze staním. Bude mít Ondra naloženou fůru, bude moc jet a já si navezu nějaký balíky a pak to doložíme a ukážu vám to video ze staním. Takže zatím. Ty, vezmeme teda rukavičky, to je základ. Máme si tadyhle lopatu a půjdeme dočistit ty kraje, protože tady ty schody se nedají jen tak vzít, tyhle ty schody. Aspoň uvidíte teda, že musíme dělat i rukama, což se nám občas nechce, ale musíme. Tady. Si myslím skoro, že děláme práci místo stájníků. Tak je to tady tak nastavený, tak to tak musíme dělat. Schrneme. Aby se tady zbytečně nedržely ty bakterie. Jsem mohl teda ještě šáhnout. Pak máme. Teda Ondra by vám ještě natočil, jak steleme. Pátečku. To vyhrnu ven, tam to naložíme jenom. No, mají tady ty lopaty hrozný. Zčištěný. Tady necháme lopatu a jdem to vzít, to vyhrneme a počkáme, až přejde Ondra.
kouknem tady na táta. A až přijede Ondra, tak půjdeme spát. Takže budeme to mít hotový a budeme moci domů. Na pomlásku se nechodí, takže nám to ani nevadí, že jsme v práci. A co bychom dělali doma, že jo? Stejně nám každou chvilku prší. Se tady jaký přehnala taková krátká přeháňka. Je to dobrý. Bude voda aspoň trošku. Ty ječmeny nám trošku vzejdou. Ono i ty žita krásně rostly, ale jsou takový hustý, pěkný, ale nechce se jim moc nahoru. Takže aby se měli co sýct, no. Přijede Ondra. Takže ukážeme to stlaní, no. Tak máme vyhrnuto, takže dojedeme pro balíky. Máme to hotový tady. Dojedeme pro balíky tady do seníku. Dáme zavnitř, suchy. Tyhle ty si necháme tady k bejkům. Ale my jdeme k telatům pěknou suchou slámu. Pěkně. Doufám teda, že se tam dostaneme. Že nám tam nebude nic překážet. Tím se zdá, že nám tam překáží. Tak
balíky, předám slovo Ondrovi. On vám natočí, jak tam steleme. Takže já už se s váma loučím. Zbytek už dotočí Ondra, já vám ještě teda poděkuju. Děkuju, že nás sdílíte, že nás lajkujete, komentujete a nám přibývají i odběry, takže fakt vám moc děkujeme. Moc nás to těší, o to víc nás to baví. Takže vám děkujeme a jinak teda na komentáře vám odpovím asi příště až, protože dneska toho je docela hodně. Tady nechcem zdržovat, aby jsme tady nebyli celý den. Jsme taky na oběd doma. Takže něco vám řekl Ondra, něco to a já vám pak asi odpovím ještě taky, ale asi až v dalším vlogu, ať tenhle ten není zbytečně dlouhý. Takže já předám slovo Ondrovi. A tak, máme vyhrnuto. Zavřem tady baránku. Zvíhneme tady balík. Balíky z moc teda. Jedné až dolů. Tam sundáme síť. On nám to roztrká manipulátorem, aby jsme to nemuseli tady koulet jak blbcové. Jde to takhle líp. Jdu tady pro pytel. Tady moje bývalá 70, kdy jsem tady začínal. No, ty pytel, tady. Potřebujem si tady, ne? Vypoď. Zamuchláme. Jedném pro pytle. Možná. Tak. No tak, Vladimírku, ty vole. Máš ty ruce dneska volšovi. On to takhle roztrká. Čekáme zase na další balík, znovu rozřízneme. A budeme za chvilku vypouštět krakeny. To vypadá, že ale vzal asi do ruky taky lopatu. No tady to moc neschrnul. Ne? Tady většinou schrnuju já tyhle ty schody, no nevím. Měl by se natáčet asi častěji vlog, většinou to dělám já. Alež aby asi se tady nenudil výjimečně, tak vzal do ruky lopatu a udělal to. Tak byly tady myslím, že dvě fůry. Toho hnoje jakoby u těch telat není nějak moc. Ale je to potřeba to dělat, protože nevím, jestli to Aleš říkal, tady docela ty telata zinkaly, nějaký bakterie. Tak aby měli aspoň furt pod sebou čisto. Suchoučko pěkně. Aleš už určitě říkal, že se vás stále napíšete do komentu, jak to děláte vy, jak to často děláte. Nás taky zajímalo. My to teda děláme každý pondělí teďkom. Takže myslím si, že teďkom jsme na ty telata docela postihli. Tuj pičo. Tak. Zmotáme. Dáme až tu jednu dolů. Tak zase to roztrká. My si ho tady oklepem. On taky. Ach jo. Jinak na Velikonoce je výborný pracovat.
nikdo moc nejezdí, je tady klid. Jsem potkal za celou dobu dvě auta. No ani to ne. Dáváme sem 8-9 balíků. Jak to vyjde. Většinou do každého kotce se snažíme dávat 2. Občas ty jádra jdou blbě, no. To teda rozdělal, vole. Mrdám. Tak, vypustíme divou zvěř. Tady to musíme dát, protože ty vole tady na hovno se nastal. Kdyby si to líp chytnul do těch blbých kleští. Tak by to bylo taky jin. To by tady měli taky slámičku pěkně. Chtě vidět, že balíky nejsou kulatý, ale jsou to válce. Kdyby už nás taky učili ve škole, to si ještě matně pamatuju. Tady to bylo pěkně vidět. Tak vypustíme divou zvěř. Bacha. Tak. No, čup, aj. Tak, zařvem za sebou. Tak, jsou spokojený. To se mi vždycky líbí, jak to mrajtujou pěkně. Ty voňavý pěkný slámě. To je nějaký hin, čeče. Zabereme ten ještě. Ten pítel se trhá jak debil, vole. Tady máme už pěkný bejčky. Většinou tuhle hovězinu už dávám. Oj, no tak! Jsou to pěkný svináci tohleto. Máme se bytku, jo. Jen si dejte, volové. Tady máme vlastně tu lopatu, tady jezdí v tomhletom. Tenhle pěkně nemá rád prostě. Takhle je máme, no. Tenhle mě taky nemá rád. Jsou to kurvy. No nic, já se s vámi rozloučím. Budem rádi, když budete komentovat pod video, sdílet, lajkovat, odebírat a teď už je moderní, jak říká Milan, dávat zvoneček, aby vám neuteklo žádný nový video. A koukněte ještě na toho Daniela Gajdoše, moc pěkný. Líbí se mě to. Ještě jsem na někoho ještě zapomněl, tak si vzpomenu ještě v dalším vlogu. Ode mě bude asi další asi z postřiku. A
Moc děkujeme teda, že odebíráte, že nás podporujete. A brzy se uvidíme u dalšího vlogu, který nevím odkud bude, takže dar.